prostě ignor prostě, máma ti do toho nemá co kecat. Já svý taky mámě neříkám do toho, kdy mají čoustat a kdy ne. Nebo jestli má jít s košem nebo to, já jí prostě nenakazuju v ničem, tak ona mi nakazovat taky v ničem nebude. Do prdele. Tak ti říkám, asi jsem ti předtím říkal, že si to nenechám líbit a už jsem ti řekl na beton, že si to nenechám líbit. Tak už nevím, v čem je problém. Nebude do prdele na tebe naštvaná. Proč? Ty čuk chce udělat večeři, jak bude naštvaná. Jak může být moje máma naštvaná, když ti chce se mnou zítra udělat večeři do hajzlu? Jak? Jak? To není přetvářka, moje máma se neumí přetvářet. Jo, no tak mi řekni, co to je. Slovo pro tohle ten případ je přetvářka. Tak mi řekni, co teda máma dělá, když pro nás chce udělat večeři. Co to je? Ale pro mě to dělá pořád a ona to jídlo udělá stejně. Stejně i kdybys tam ty stejně nebyla. Ty tam nevadíš, ti říkám. Ty tam nevadíš. Nepřekážíš, neotravuješ. Nebereš jí žádný prostor, bereš můj prostor. Moje máma nechodí do děcáků. Moje máma nechodí do děcáků, protože má na děcák špatný vzpomínky. Moje máma se objevuje v děcáku 10 minut denně maximálně, ale v tom případě, že tam nikdo není, nebo že tam jsem s ní já. Ona nám tam nepůjde, ona do toho děcáku nechodí. Sdílíš můj prostor v tom bytě, můj a tvůj. Společnej, nás obou. Sakra. Dobrý, už jsme o tom mluvili. A já jsem tak šikovný, že ti to řeknu ještě takhle. Víš, co udělám doma? Vykopu to tam, udělám tam betonovou zeď, udělám tam 2 dveře a prostě z jednoho bytu udělám 2. Aby náhodou máma nevěděla, co dělám, vole, za tlustou zdí. Nejde, dělám si z toho teďka prdel. Ježíš, nebude. Ano, dobře, přesně tak, tak jak to říkáš ty, takže jestli ty si tohle myslíš a mám ti dát za pravdu, dám ti za pravdu, jenže když ti dám za pravdu a ty si to do prdele myslíš, tak ty se v tom bytě u mě neukážeš třeba celý rok. Protože teďka jsi mi řekla, že moje máma si myslí a bude myslet na to, jestli mi to děláme nebo neděláme, jestli tě oplodním nebo neoplodním. To si může myslet do prdele celý rok. Chápeš to? Kdy tě mám k sobě natáhnout? Jakým způsobem? Když ti řeknu, miláčku, moje máma odjela do Řecka 5 měsíců, tady nebude. Můžeme spolu šukat u mě v bytě. Do prdele ta máma tady teďka může být klidně 4 roky a nepodíváš se ke mně. Já se nechci ke mně podívat jenom za okolností, dobrý den, já jsem nějaká taková, já jsem nějaký makovej, dobrý den, no já zase jedu domů. Já tě nechci k sobě tahat jenom z toho důvodu, že jako na návštěvu a zase odjedeš. Já se s tebou ve vlastním bytě chci vyspat a neberu ohledy na nějakou mámu. A jestli ty jo, tak to takhle bude trvat rok, 2, 3 a stejně prostě u mě přes noc nebudeš. Protože kdybys měla u mě být přes noc, tak budeš muset spát v pokoji s mámou, jestli to chceš takhle slyšet. Aby moje máma náhodou neměla strach, že spolu prcáme, protože do koho bych to nakládal, když ty budeš krápat s mojí mámou. Sakra, jak už ti to mám říct, herna, ty se u mě nechceš ukázat vůbec celý rok, celý 2, 3, ne, řekni mi, kdy se to u mojí mámy, u tebe zlomí. Řekni mi, kdy. Nemá se co lámat, to mi mluví z duše, to máš pravdu, tak zítra přijeď, jestli se nemá co lámat. Protože jestli se nemá co lámat, tak se nebude nic lámat celý rok, tak zítra koukej navalit a budeme spolu. Jenom odložit, o rok, o 2, o 3, to je to samý. Promiň, že řvu, že zvyšuju hlas, ale mě to štve, já tě mám tak strašně moc rád, že bych nejradši
teďka já jsem toho schopný, opravdu jsem toho schopný, že bych tady normálně přes celý byt hodil do zdi telefonem, že by se rozlítil na aspoň 5 kousků, jak jsem vytočený, a že bych to udělal a že bychom si normálně nevolali, nepsali nic. Samozřejmě bych to v tu chvíli litoval, že se ti nemám jak ozvat, ale tak mě to sere, že s tím telefonem hodlám praštit, aby se tady rozletěl. Jo, dobrý, jenom odložený, jsem zvědavý, co budeš tvrdit brzo. A víš co, víš jak se to říká, Jenom mě nech mluvit. Den, týden, 14 dní, měsíc, 2 měsíce, půl roku, rok. A takhle to jde postupně, ono to začne na dnech, pak to jde na týdny, pak to jde na měsíce a pak to jde na roky. A najednou zjistíme, že z toho je rok a ty ses u mě za rok neukázala přes noc. To není. Jak tak to není? O pár dní, no to je tak široký pojem. Co je o pár dní? O pár dní, to jsou 2, tak v úterý seš u mě. O pár dní. Pár? O pár. Několik málo dní, no když málo, tak takových 10 ti dávám a pak už prostě ke mně půjdeš, i kdybych tě tam měl dotáhnout násilím. Úplný ideál, dobře, takže jestli mě teďka něco tvrdíš, tak jestli to ne, tak já tě tam za 10 dní dotáhnu násilím. Počkej, já ti to připomenu, až si z 10 dní uděláš měsíc. Já ti to připomenu, zapiš si to. Napiš si to do bloku. Kubíček ti připomene, že jsi říkala 10 dní a teď mu říkáš další 20. Říkali si tam udělat teď rezervu, mohla být v klidu a za 10 dní se vymluví na další 10 dní. Hele, já mám obavu z toho, že ty se mi za 10 dní vymluvíš na dalších 10 nebo 20. A pak znova. Jo, to jsi řekla před chvilkou. Řekla jsi třeba o 10, já nechci o 20 ani o 30. A ani z 10 na 20 pak. Nebude to měsíc, rok. Jo, a už to začíná týden, nebo 14 dní. Taky vidět, jak mě miluješ. Vydržíš to bez mě. Týden, tak když týden, tak 14 dní, no. To bych nevydržel bez určitě. Ale já ti řeknu jedno, já to bez tebe 14 dní nevydržím. A jestli já se u tebe v pondělí ukážu a budem to muset natahovat na 14 dní, tak to bude bomba. Potom od pondělí. To se na to připrav, že od pondělí, jestli tě 14 dní nemám vidět, tak to bude super. Víš, znám kamaráda a dokonce svýho kamaráda, který bez holky nevydrží ani týden, ani 14 dní. Já to ale taky tak nechci, no. Tak... Stejně jak Verče. Hele, oni jsou od sebe taky kousek, jako Hradec Jaromíř, Hradec Myštěvec, to je tak zhruba na stejno, když se to prostě rozjedeš. A taky prostě se vidějí prostě ona jezdí, prostě když to, tak sem, jsou spolu ve městě, prostě něco dělají. A on prostě pak přijede na pátek a na celou sobotu tam, i na neděli. A v neděli večer nebo v 5 odjede a večer jde s náma hrát taky fotbal, jako chodím hrát. Ale s tou holkou 2 dny je. Za to, že ona s ním je aspoň v tom podělaným Mechovákově. V tom Hradci. Co já bych za to dal? Já nechci teda tím pádem teďka, aby šla ke mně domů. Já chci, abys přijela do toho posraného Hradce a byli jsme zítra spolu. Klidně půl hodiny, co za to dám? Za půl hodiny se dá stihnout hodně věcí. Jo, zítra přijedu a ještě před půl hodinou jsi to nevěděla, že to budeš vědět zítra. Ještě před půl hodinou si věděla, že to budeš vědět teprve zítra a teď si jsi opravdu jistá, tak já teda zítra přijedu.
Teď to víš za půl hodiny. Prosím tě, teď jsme nepřerušili telefonát, ty se s nikoho zatím nebyla ptát, mluvíme spolu v kuse. Před půl hodiny si říkala, že nevíš, co zítra babička nebo máma bude chtít, že se na to teprve zeptáš a za půl hodiny mi řekneš, tak já teda zítra přijedu. Jak to mám? Jo, najednou. Najednou se jde vysrat na všechno. Najednou se prostě jde vysrat na tohle a přijet za mnou. No to jsem rád. To je to, co jsem chtěl celý den aspoň slyšet. Není to ironie, to jsem opravdu chtěl slyšet, abys prostě přijela do prdele. Já chci být s tebou. To není ironie. Já nevím, co se ti na tom zdálo ironickýho, sakra. Teďka. To není ironický, já jsem prostě byl naštvaný, no tak trošku zním, no, ale ironicky jsem to fakt neřekl. Takže najednou to víš, najednou prostě hodíš všechno za hlavu a pojedeš za mnou. No to jsem rád, ještě před půl hodinou si vůbec nevěděla. Co tak najednou? Řekni mi prostě, co tak najednou, co ti normálně přeskočilo v hlavě, že najednou jo, že prostě najednou jo. Ty prostě mě chceš vidět a ještě před půl hodinou ne. Kdo pak ti napsal čilou náhodou na Facebooku, že zítra nemůže? Kdo pak ti napsal na Facebooku, že ti zítra vypad, tak najednou za mnou můžeš? Že on ti napsal někdo na Facebooku, třeba nějaká kamarádka, hele já zítra nemůžu, tak ty jsi teda napsal, tak jo, tak dobře. Tak já pojedu za Kubíkem. Mně to je... Jak tě s tímhle nemám strát? Hele, chceš něco říct? Chceš něco říct a to ti opravdu opálím o hubu. Víš, co jsi řekla, když jsem ti volal, když jsem se přečetl tu SMS-ku, že u mě nebudeš? Řekla jsi mi do telefonu, že během 5 minut nebo během půl hodiny názory neměníš. Nezměníš prostě a ty změníš prostě z toho, že nevíš a že prostě to a ty změníš najednou, že za mnou pojedeš aspoň do toho Hradce. Říkala si, že během půl hodiny nebo prostě názory neměníš. A vidíš, a je to tady, změnila si, jedej za mnou, změnila si. Ale nedokážeš, přes tím řekla, že nedokážeš změnit názor. A teď jsi to dokázala. A nedokážeš. Jaká půl hodina? Je to půl hodina minimálně. A kdyby hodina, tak furt to... A i kdyby hodina, nebo 10 minut, je to úplně to samý. Nehraj si na minuty, je to samý do prdele. Já ti můžu klidně taky za hodinu říct, nebo zítra, hele, já nemůžu. Když ti to řeknu, teď bude to lepší, že jo? Nebo horší. No tak ale ber to tak. 10 minut, 20 minut, 30 minut, hodina. Změnila jsi prostě názor. Já nevěděla, jestli babička, máma, někam tamhle, kde si, co si. Prostě nevím. No tak jim to automaticky řekni, protože teďka jsi mi řekla, že opravdu za mnou přijdeš a já s tím počítám. Takže jsem s tím počítám a beru to za uzavřenou záležitost a už nechci slyšet žádnou změnu. A nebo to je ještě v tom, že mě nemáš natolik ráda, abys tohle pro mě mohla udělat? No jo, je pravda, ještě spolu nejsme tak dlouho, ale hele, sorry, nějakou dobu už si píšeme. No já to taky vím. Protože kdybych se s tebou nepsal, tak to taky nevím. Nech toho, nejsiš ta špatná. Já jsem ti prostě, miláčku, dával jenom příklady prostě všeho toho. To samý jsem já. Já mám taky svoje chyby. A nemluví se o nich. A ty je třeba nemáš, ale já jsem prostě o nich začal mluvit, protože se bojím, mám strach. Mám strach, protože takhle to zatím vypadá, že mám ten zájem jenom já. Já neříkám, že to... Kdo říká, že to je pravda? Já říkám, že to tak vypadá. Víš, co je slovo vypadat? Když ti řeknu, že můj kamarád vypadá jako tamhle ten Franta, tak to není pravda.
Ale když řeknu, že to je on, tak to je on. Ježišimane, jak já mám Josef, bože. Ach jo. Sedím. Co? Sedím. Chápeš to? Tak ti říkám pouze, že to tak vypadá. Nikdo neříká, že to je nebo musí být pravda, do háje. Tak když mluvíš do dubu. Ach jo, tak doufám, že ti na mě ještě než ti po tomto telefonátu na mě začalo teprve pořádně záležet. I když přes to, co jsme si řekli. Cože? Zas až takovýhle názory neměním. Jaký názory? Na mě? A co pak se ten včerejšek jako u mě doma, jako to není ohledně mě, to je ohledně pouze mý mámy, nebo do prdele. Dobře, takže ty zítra nejdeš ke mně vlastně kvůli mámě, ale prostě, když řeknu přijet za mnou do Hradce, budeme spolu aspoň v Hradci, tak ty jsi ochotná pro mě prostě to udělat, že aspoň budeme spolu v Hradci. Ale kvůli mámě nebudem prostě u mě. Je to tak? Nebudem kvůli mámě u mě, ale ty budeš kvůli mě aspoň v tom Hradci. Uděláš to pro mě. Ale kdyby to mělo jít přes mámu jako spát u mě, tak prostě to momentálně nejde. A neříkej, že ne. Protože nevím, co bys řekla dál. Je to tak a já ti věřím. Jsem rád, že jsem to slyšel, děkuju ti, takže prostě přes mámu nejde zítra vlak, ale aspoň když přijedeš do toho Hradce a jsi schopná to doma vysvětlit, že budeme spolu v Hradci a že se jim zase v 7-6 hodin večer vrátí. Starší než ty, je 22, kurva, já musím se vyrozovat sama, ne? Co? A jinak, miláčku, nejsi žádná puberťačka, není ti 16, je ti 22, jsi starší než já a o svém životě a o tom, co ty chceš nebo nechceš dělat, rozhoduješ sama. A já taky. Tak na tohle mysli, jsi dospělá, nejsi malá holka. Ty tohle víš? Já se obávám, jestli to vůbec víš. Já nevím, že jsem dospělej. Ty vole, co to kecáš? Jak já o sobě nevím, že jsem dospělej? Mě řekni příklad, jak já o sobě nevím, že jsem dospělej. Já o sobě nerozhoduju já. Co jsem ti řekl před 1,5 hodiny? Že o sobě rozhodnu já a že tam klidně šukat budeme, že seru na mámu. To o sobě rozhoduju já. Rozhoduje snad za mě máma, jestli změní názor. Já za sebe rozhoduju, jestli jo nebo ne. Ty máš péro, je tvoje máma. Tak mi řekni další příklad. V čem nejsem dospělej. Nebo v čem se tak nechovám. Ty jsi to tak nemyslela. A co jsi chtěla, prosím tě, říct? Spletla si s pojmy, já vím, čeština je pěkná, ale každý slovo znamená něco jiného. Já se ti nedivím, že tě to unavuje, protože o tom nechceš mluvit. Neunavuje tě to, ty o tom nechceš mluvit prostě. Realita je tvrdá. A řeknu ti zlato, v životě se za pravdu člověk zlobí. A pravda bolí. Pravda bolí, nic jiného, prostě pravda bolí. Když zjistíš, že já tě s někým podvádím, nebo zjistím to já v obráceně, tak zjistím prostě nějakou pravdu a ta bolí. To vypadlo. Já se ní potom, ona je chytrá všechno, ale prostě mi přijde hezky úplně. Jo?